Jirko Milík dával, alebo také něco, ne? Jirko, Milo to. Já? Miro. Já jsem Mirek Milota z Holíča. Že já to vím. Ale já jsem od Arábie, král. Mám od slunka opálenou tvár. U nás zima nebývá, tam jenom slunko pálívá. Já se chci zeptat, já jsem čul, že máš živat farára, že máš pochovávat basu v Holíču, je to pravda? Dostal jsem takovouto úlohu, doufám, že to zvládnu, tak jako uvidíme. Je to na budoucí pátek. Na budoucí pátek, a je to v nějakém hotelu nebo v nějakém království? Je to v Holíči u Josefa a budeme se tam bavit na zábavě a potom budeme pochovávat basu a pak jsem dostal úlohu farára. Budu to robit prvýkrát v životě, tak uvidím. No. A vypadáš celkem dobré, já tě musím jako teďka otestovat, už jsem tě otestoval, akorát mě sere to, že vyhodil jsi teďka Janka Kohouta z Kbelu. Janka Kohouta, který byl výborný farár a ty jsi byl lepší než Janek. Janka Kohouta by jsem v životě nevyhodil, já Jankovi tuto cestu se omlouvám. Já jsem dostal delegačenku, já jsem mu přijal a Janek Kohout je neprekonatelný farár, je svojský farár, má svůj štýl a já zkusím něco jiného, jak to budu robit já. Dobré, pan farár. A já si myslím, že toho ministranta by mohl udělat ten Janek. Ten jako minimálně ministra netrambil. No, minimálně ministranta by určitě mohl, ale Janek má navíc. A jako o tom nerozhoduju já, ale jako Jankovi želám všechno najít. Dobré, tak kolik tam máš, kolik dostal, kolik ti dali peněz, kolik ti dali euro? Já to robím gratis a Janek nevím, koliko dostal, Janek také to určitě robil. My to robíme z lásky všetci, z lásky ke kultury, k folkloru, je to... Ty jsi jak já. No, my jsme taky jako společné, máme to společnou krevní skupinu. Mně se to lubí strašně, daj si to na to srdce, počkej, tak to. Na tak. To srdce? No tak, no. Dobře. Ne, já jsem si všiml, ta kamera už to nestíhá, jako já vím, že to je to dělá. Já furt mám ruku na srdci. Takže tak. já ti blahopřeju, držím palce a když mě to vyjde, možná dojedu vás natočit. Děkuju moc, já se to budu snažit zvládnout na jednu jedničku, dostal jsem takovou úlohu a uvidíme, no. Já ti blahopřeju. Děkuju moc. A co tady nosíš ten ještě? To jsme vyhráli všecko tombolu u vás, naše děvčata. A to ještě na kameru. Podívej se, ještě to všechno jsme vyhráli, spoďáry tam nejsou, ale podívej, to je všechno od vás tombola, to ještě nebude, jedna, dva, osm cen, asi osm cen. Osm cen a šest, víno tam je, víno tam to chceš jako, pojď to naotevřeš, pojď to naotevřeš. Důkáme, že dobrou značku jste tam dali do toho. Ježišmarja, co to je za víno? No to je nějaké archivní. To je Německo. Německo archivní, Chardonnay, děkujeme moc, děkujeme moc. Díky, neprodám nic.